Nově zrekonstruované prostory městského kina v Chotěboři budou veřejnosti otevřeny k nahlédnutí 9. září, kdy se zároveň uskuteční slavnostní předávání cen města Chotěboře. Se svým hudebním repertoárem se představí jihlavská kapela B-Band, která se zaměřuje především na 20. a 30. léta, kdy světem hudby hýbaly rytmu jazzu a swingu. A my jsme teď ve spojení s Tomášem Škaridem, starostou Chotěboře. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den. První otázka je na snadě, jak důležitým kulturním prostorem je kino v Chotěboři pro vaše město. Tak, městské kino Chotěboř je skutečně pro město významným kulturním stánkem, protože město v podstatě jiné takové zařízení ve svém majetku nemá. Tak jsme se rozhodli toto kino rozšířit, zejména teda pro zázemí účinkujícím, a rozšířit i naše jeviště, které nesplňovalo do současné doby parametry pro nějaké větší divadelní představení. Jak dlouho samotná rekonstrukce chotěborského kina trvala? Tak byl to poměrně běh na dlouhou trať. Musím říct, že první takový záměr vznikl už v roce 2018, kdy jsme si nechali zpracovat projektovou dokumentaci na přístavbu zázemí pro účinkující a rozšíření jeviště. A v roce 2019 jsme vypsali veřejnou zakázku s tím, že realizace měla proběhnout od ledna 2020 zhruba do poloviny roku 2021. To určitě nebyla jednoduchá rekonstrukce nejenom z pohledu časového, ale i finančního. Kolik vás stála? No tak z hlediska časového se nám to skutečně prodloužilo zhruba o rok, protože v době realizace firma, která stavbu prováděla, tak vstoupila do insolvence a my jsme museli s touto firmou ukončit spolupráci a museli jsme v podstatě vypsat nové výběrové řízení na dokončení té stavby. Takže se nám celý tento projekt o rok prodloužil, takže v červnu letošního roku jsme slavnostně spustili provoz a byla provedena kolaudace. Celkové náklady na rekonstrukci byly 24 milionů korun. Já už jsem to nastínil, že první velkou akcí budou ceny města. Je to tak, nebo připravujete ještě nějaké další speciální kulturní akce? Tak samozřejmě toto zařízení bude sloužit nejenom jakoby pro potřeby promítání nebo pro kino, ale i pro různé přednášky, besedy, divadelní představení. Takže třeba teď v září tam bude mít svoji prezentaci paní Devátá, což je známá osobnost, Ivanka Devátá. Samozřejmě plánujeme i koncerty, kde by byl Dan Barta, Štefan Margita a samozřejmě i různé divadelní představení. Myslíme i na naše nejmladší, takže tam budou probíhat i představení pro děti. A máme tam takový vánoční překvapení, kdy bude představení Ju a Hele. Vy už jste tedy nastínil ten bohatý kulturní program v kině během podzima. Pojďme se ještě vrátit zpátky k cenám města Chotěboře. Kdo aspiruje na cenu města? Kdo je navržen? No tak já bych to teď nechtěl přímo jmenovat ty osobnosti, protože samozřejmě by to mělo být trošku překvapení pro veřejnost, ale jsou to lidé, kteří se zasloužili o rozvoj města v oblasti kultury, sportu, zájmové činnosti, takže jsou to skutečně lidé i z oblasti školství, kteří si zaslouží toto ocenění. My jsme to měli samozřejmě v plánu provádět každé dva roky, bohužel způsobené omezení covidovými opatřeními nám to nedovolilo, takže nyní to je po 4 letech. Takže za ty 4 roky jsme v podstatě měli nominace z veřejnosti na lidé nebo na lidi z těchto oblastí. Je to tedy tak, že veřejnost nominuje a zastupitelstvo města vybírá ty oceněné? Ano, ano, je to přesně tak. Zastupitelstvo města má rozhodující prakticky slovo, kdo tu cenu města obdrží, takže jsou to lidé, kteří byli schváleni v zastupitelstvu města. Mysleli jsme, že aspoň nějakou osobnost prozradíte, ale je mi jasné, že je necháte utajené až do 9. září do samotného vyhlášení, tak se budeme těšit na ten společenský večer. Tolik tedy starosta Chotěboře Tomáš Škarid, který s námi byl ve spojení a řekl nám více informací o otevření zrekonstruovaného kina v Chotěboři a také o připravovaných cenách města. Pane starosto, díky moc, mějte se hezky a nashledanou. Děkuji za pozvání a přeji krásný zbytek léta.
Naschledanou.